Takže ahoj, já jsem Sonja TV a dnes to bude unboxing. Takže si to rozděláme nějak. Krabice. Co to říkáte, hoši? Dámy a pánové. Já jsem strašný milovník Barcelony. Celý jak už takovej na to fotbalový značek. Jo, ale tam je místa, jo. Podívejte, kolik je tam prostě místa, jako. Já vám to ukážu takto. Bude velký místo. Takže já se tímto videem s váma loučím a u dalšího videa čus!